Lidi se šajmy. To máš landing, ty buste, ty piči, dobře. Promiň, já dovolím, že to... Čum na můj landing, čum na můj, čum na můj. Šíš! Puste dělej. Tyjo, ne! Hej, hej. Pojď ho zabít radši. On utíká. Shake him down, shake it. Shake. Oh my god! Pojď, to je free kill, to je free kill. On jede autem, zmrt, kámo, chápu. Dead! Okay. Počkej, jsi to zabil v tom autě? Jo. To co tě, boj. A ten utíká další. Já mám zlatou infantry, já jako je rozjebu všechny. Nemýšili, prosím, okay. To miníčko jenom. Za infantry. Kámo, tam ti no. Big shot, mětky. Krasný trader EU, ne? Abych přežil, tak ti musím dát všechny tak brokovnici. Ne. Brokovnice, dát všechny shieldy, halo. Ne, chápeš, já potřebuju ten loot. Ty dvě, kokota. Pošajme jim shield, stříli. Jo, tady týpek. Já jsem 20 v baráku. 50? Tak vylez ven, šajmy, vylez ven. No, halo, já jsem udělal minus 50 a 63, takže 200. To jsou žijí tři, kámo. Až nemají jedno HP. Kámo. Až jste byli dochčit. Kámo, to se tak smrdí. A dejte ta sekunda. Jste se dva týpci. Greg, dobílej, chvíli nemají. No tam je víc, vole. Pičo! No. To je jeden, to je další. To tu říkali, že? Puste, nech mi to, nech mi to! Kej na stream, vole. Oh my god! Dead. Zdaj mi ho. Já jsem vzal nějak trochy. Ne. Nice. Reboot. Oh yeah, reboot, vole. Dobrý. Jdem. Kamo, co je tohle za... OK, to je insane, ten pleasant. Vidíš ho, puste, vidíš ho, ne? Máš ho na mužce. Ty vole. Boom! Nerebootuj! Oh shit, rebootuj! Oh, zabil mě skrz schody, je na hit. Děláš, prostě urtel. Prostě ne, když UK, on rebootuje, UK. UK, odejde. Ježišmarjo. Co? Jsem rád, že by to spoleš. Ježišmarjo, kamo. Ticho. Kamo, zavědomu, kamo. OK, good damage. Kill him, man. How is it so hard to kill Sam? Kamo, ježiš, to nejde zavět, kamo, nic. Chceš zabít jednoho člověka, je to tak těžký. On je zavřený v TT. Kule, to hraje do piči, ty smrde, kamo. Prosím mu tam skoč, já nevím. Skoč mu tam normálně s chodama. Kamo. Vidíte, nemáš víc HP než on, bojí se tě. On je ve stresu, ty ne, aby ho. Musím to použít psychiku. Pečo, karta! Co to? Čas? Co not bad. A na reboot náš. Je to baitno, že jo? Stun mám určitě rebootovat celou boxu, ne? Na zebo. Oh my god. Víš ho. On rebootuje. Taky rebootuj. We got him! A nedám ti nic, buste, nic! Všichni potom se provokujeho, že dál člověk a... Tak a nalijte si vy sami. Je to vol. Kámo, já mám chuť, nevím, našajme. Co? Nevím to. Já nevím, tohle bude strašně hard. Já mám toto infantry už. Tam ty lidi, ale ty vole, ten... No, jsme dead. Prosím, UK, prosím, zachraň mě! Já se snažím. Jsem dead. Nejde mi střílet, nemám náboje. Shakeuje mě. Jenom ho spasem, mám žuk. Pičo! Kamo, ne! Vidí vás, shakeuje mě. Jenom hit.
teda musím být kapiča. A nemám nic, kámo, nějaký tvoje žlučásek po mně vyjebe. Ta žlutá super hrdinka, to má... Tak. No way, no way, finish yo, finish yo, okay, finish yo. Já nemám proč ten jeho si brkovnice, chápeš? Jo! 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 No jako nejsou tady, ale bráško. O, jsou! Nicméně bych mohl hlavit, že? Já mám, můžu mu spadnout do... Sto! Rekle, na hit. To by to řekl. Já šinkuju, okej, okay, my jsme dead. Je dead. Co se právě stalo? What is happening? Další trial, další! Dead. Co se to děje? Co se stalo, kámo? Právě jsem nějakým... Oh, what the fuck, co se děje, kámo? Má někdo back shield? No. Oh, next, chill out, chill out. Okay, chill out, bro. It's just game. To je svědně na hit, jo, je sirena na hit, mančku z jak si vytu, ty jsi magra, díky. Já prostě, já, počkej, to je 15 minut. Solo, push. Utíká. Padl. Spreju. 35. Skoro cracked. Druhej cracklej tam vzadu. Crack. Pojďte, já spreju. Já spreju. Utíká na toho. Je na hit. Do toho druhého. Jdem na toho. Zastavit, healu se. Dead. 35, ta bílá super hrdinka. O! To sandbox jak ryba. Healu se. Čuješ aj mi? Jo. Ok, já se healu. Jdu nahoru. Dead. U něj boxu! Na 200. Nice. Jak? No já vím, no já hledám. Tady jsou. Máme. Rytím to takový dost. Co dostávám? Bajt, čany! Asi healu. Oni jsou na hit, kámo, jenomže já jsem tady stuck, kámo, a čoknu sem. Jsou na hit, okay, oba jsou na hit. Ten modrý blob a... Pojď mě. Já jsem u nich v boxu! Dead! Nice. Holy fuck. Matíku, dík moc za tebe teď, díky. Snipe je, kurva. A tady byl ještě týpce, ne? A mě zabijí ten boss. Pojebane. Utíkej. Už vím, kde jsou, tady jsou. Každý sám za sebe, utíkám. Body mat. Oni na fight jak svině, celé trio. A u mě, týpek, u mě. Já vidím. Dead. Co dostal, kámo? Shake, nezabij ho, shake. Jo, shake, oni se tady vlevali, ale shake. Rebuild. Pomoc. Střelím ho. Tři u mě jedno. Dostal jsem záda, vím jak smrt. Já tedy? Nemůžem. Yuki, 71. Pušíme, healu se. Dead trio! Je, sorry. Jsou nad náma někde. Čami, ty jsi vyjebal, nice. Jo, Počkej na mě, já si dám Big Shot a půjdeme spolu. Další trio. Čami, my tady máme taky tapeky, nechceš jít spíš nahoru a vychillovat to? Jo. 50. Co pode mnou, okay, někde.
Renosu, u mě přímo, u mě, pojď, pojď. Jdu. Ty jak u tebe tam skočil mě dozad, kurva? Co? Víče, skočil mě dozad. Poražený? Mám mě karta, rebootni mě šajou. A jo, pojď. Na, UK. Nice. Kartu plus a reboot. Zatím ještě půjde. Tady, kámo, kolik je? No. Co to je, kámo? UK, tam je ta karta, přímo tam byla. Počkej, kámo, tady, víš, kolik je tady lidí? Vem tu kartu a rebootni, nedělej. Tady máš ji přímo před sebou. No přímo tady, přímo se to zdí. No a dypni. Šajme hraj nějak na čas, nebo se schov. Kámo, ty arény na tom contendru jsou lepší než na čempu, kurva. UK, ale... Kurva, kde je? Já jsem to more. Kámo, to co se děje? Ajoj, vidím. 43. Pojďte to podkopat, nebo já dopušnout. Full backy. Dostává od bowu. Padá. Dobrý, on staví ještě víc pořád, já to jebu. Dobrý, já tady cítnu a jdu pryč. On staví víc jak kkt. Nedochází matro, vole. Pojďte vyhodit ty tapeky, co jdou z té zóny. Rebootuje. Je white. Dead. Okay, nice. Dobrá, nahoře, jak tam mají postavené, musíme jít do zóny, pete. Píči, to je jak stack to piči, já 19 killů, proč je? Však to je kvůli tomu Valešaj mimo contendru, že jo? Pojďte to podkopat, actually. Tady, pojďte, tady, jo? Tady. Pojď to se mnou vím, Magoře, nebo někde jinde. Stream, out, dostal jsem beam, nemůžu. Tady toto. Už to padá, jsou dead. Nice. Knock. Čau. Jsem tady jenom střelil, vole, rozpadl se týpek. Kdy máte kilo? Myslím, že 9. Já mám 19, no. Já mám 10. Počkej, máme... Kolik mám kilo? Já jsem byl rebootla, já nevím, kolik mám. Máme 34 kilo.